zase, jak mě to baví. Bude to v opeře. 5, 4, 3, 2, 1. Zvuky. A. B. Nebo už se. Už zkoušej mikrofon. Jo. Já si nejsem schopný zavázat toho motýlka. Počkejte, já vám na to vezmu pinzetu a zavážu to. Tak to přesně má být. To je ten zvukový motýlek, je? A pardon, žabička z minulého představení. Vy jste mi přinesl... Kámen. Můžu si ho osahat? Ťuk, ťuk, ťuk. Ale je dutý. Není dutý. Plask, plesk, plesk. Já když na něj šáhnu. Ťuk. Protože saháte na to tlačítko, kde je nápis ťuk. Pojďme se posunout dopředu, proč jsme na scéně, co budeme dělat? Jste oblíknutý, máte tady kámen, diváci už jsou v hledišti. Nic neslyším. Protože je přestávka. Je přestávka, oni jsou potichu, oni v přestávce mají být potichu. Jo, tak. Já vám ještě zadělám tu druhou oponu vzadu, jo? Ano, udělejte mi. Ono se to tady trošku momentík, já to jenom promažu. Já. Skvělé. No, pane kolego, svého hráče, nechte to tady. Tak. Mně se pak rozepnul, já si musím zapnout zpátky. Vrz. Já jsem se sípl. No já vidím. Nejde to, že? Tak já vezmu tu kočku. Ano, a možná byste mi... Nebo... Kočku, že vezmu. Kočku? Já mám taky tady. No, ale A už nemám. no, já mám stále kočku, nebojte. Tak já dám kočku. Dneska hraješ kočku. Kočku. A ještě, abych se rozespíval, já si ještě vajíčko rozstřelím. Jo. Můžete. Se rozbila sklenička o to. Já zkusím něco udělat s tím větrákem, tak já... V pořádku. Tak, výborně. Pojďte prosím vás na značku. Já vám tady s sprajem udělám značku. Okay, To vás spoží, ty vajíčka. já si vezmu tedy ten spray. Tak to jenom nastříkám. Aha, tak to byla pěna na volení. To nic. Nevadí, já tu mám fix. Vytahovací. A v tím umělci, že? Ta kočka má prutníka. Ona se ještě nenaučila svoji roli. Teď už bude hodná. Asi já pořád. Dejte závěr. Ano, tak. Tak můžete mi... Tak já pustím playback, že? Ale pusťte mi playback. Výborně. O sole mio. Já mám nové To stepové... neskončilo, to se opakuje. Jasně, já mám nové stepové boty, tak já si do toho hodím rytmus. O sole doj. Já to neslyším. A už já to pouštím, jasně.